Vítejte u našeho dnešního pohledu pod pokličku. Podíváme se na text písně Kočko pes, je to od Stříbrného Rafaela, album Dospělák, rok 2019. Zdroj máme jasný, ten text samotný. Přesně. Chceme dneska prozkoumat ten příběh, co se tam vlastně děje. Kdo jsou ty postavy, co je pohání. A taky se dotkneme těch, řekněme, až konspiračních teorií, co tam padnou. Určitě. Ta narrativní struktura je hodně zajímavá. Sledujeme ten konflikt, jak se vyhrocuje, a to hned z několika pohledů. Ten text skvěle buduje napětí, no a vykresluje fakt bizarní situaci. Je to takový černý humor, ale hodně temný. Jo, přesně. Začíná to pohledem souseda, autoklempíře Josefa Kučery. On od začátku cítí, že je něco špatně s tím novým sousedem, doktorem Stříbrným. Popisuje třeba jeho psa, jakože dost divnej dalmatin, tělíčko hranatej, malý nožičky, podezřelý. Jo. A kočka Micka, ta zase nepije mlíko. Prostě divný. A to je přesně ono. Ten obyčejný člověk, ten Kučera, najednou čelí něčemu, co nechápe. A co působí, zlověstně. Tyhle drobný detaily, co pozoruje, ty postupně skládají obraz něčeho fakt znepokojivého. No jasně. A klade si ty otázky, logické otázky. Proč si peš kočičí a psí granuly do jedné misky? Přesně. Nebo proč mám pocit, že vidím Alíkův obojek na krku Miky? To už je hodně divný. A ta hlavní. Proč mi pořád nechceš prozradit, co to v té kůlně furt řežeš? Ta kůlna je klíčová. Tam se děje to tajemství, to jádro toho strachu. No a pak ty změny na těch zvířatech. Pes Alík má najednou kočičí vousky, pije mlíko. A kočka Mika žere kosti a štěká. Přesně. Ty otázky, kočičko, proč se podobáš štěňátku, štěňátko, proč se podobáš kotěti, to je vrchol toho jeho zděšení. Ten kontrast je tam vykreslený skvěle. Mezi tím, co by mělo být, a tím, co vidí. Není divu, že nakonec prostě zavolá policii. Už je toho moc. Jasně, logický krok. Pak se ale mění perspektiva. Na scénu vstupuje sám doktor Raffardo Silberstein. Představuje se jako švýcarský veterinární chirurg, zdědil dům v Třeskoproskách. A v kůlně, tam prostě provozuje tu svou práci. A popisuje to dost graficky, že jo? Pila v ruce, anestetika v buchně. Jo. A u toho si pouští film Lidská stonožka. Což už samo o sobě dost vypovídá o jeho psychickém stavu a o tom, kam má posunuté hranice. Není to jen ten klasický šílený vědec, je to někdo, kdo se v tom vyžívá, možná se i inspiruje. Deklaruje, že tvoří kočko psa. Konkrétně, na psí torzo přišívám kočičí nohy. Brr. Hrůza. A motivace? Taky dost jasná. Upíjem z lahvy s chloroformem, bourám etické normy. A vrcholí to tím, ožralej v kůlně supluju za Boha. To je ono. Dokonce zmiňuje i plán na psohlavce ze souseda Kučery. To supluju za Boha je naprosto klíčové. To je ta hybris, ta pýcha, arogance. Vědecká zvídavost se tady úplně zvrhla. Je to megalomané. Ztráta jakýchkoliv etických zábran. Hraje si na stvořitele, ale jako opilec v kůlně. No a pak přijíždí policie, komisař Ivan Rafalovský, ten jde na doktora Zostra, hned mu vyjmenovává ty podezřelé věci, dalmatin bez kvrn, kočičí ocásek v kapse. Ty zvuky z kůlní, mňoukání ze psí boudy. Přesně. Obviní ho z týrání zvířat. A použije i to drsný přirovnání k Mengelemu. A doktorova reakce je taky zajímavá. Nejdřív to popírá, ale hodně absurdně. Říká, ale vždyť oni netrpí, koukněte, jak Mikca šťastně vrtí ocasem. Jako vážně. Jo, jako by si fakt myslel, že je všechno v pořádku, že jim vlastně pomáhá. Vytvořil si vlastní realitu. Jenže pak to přijde, ten zlom, doktor přejde do protiútoku a začne chrlit ty neuvěřitelné teorie. Tvrdí, že stojí za vznikem lidoopů, že pochází z jeho sklepa. A mravkolev, ptakopis. Ten ptakopis prý vznikl náhodou. Vidra mi spadla do kachního vývaru a strhla tam sebou mutagen X. Jako vážně. A tady jsme u těch konspirací naplno. Co to má znamenat? Snaží se je zastrašit? Nebo už je úplně mimo? Nebo snad v tom světě té písničky máme věřit, že to je pravda? Těžko říct. Pokračuje dál. Pokémoni. Prý okopírovaný podle jeho kapesních monster z doby, kdy měli kliniku v Japonsku.
pak nějaká klinika v Kodani a vznikl kočkodan. A ten výčet dalších zrůdností. Krokodýlo panda, zubrozebra, turbokobra, veverkovorvaň, krabohat, mravenco kakadu, okounoblecha. Je to prostě totální eskalace absurdity. Už to není jenom o kočkopsovi. Teď je z něj stvořitel všeho divného na zemi. Ta směs hororu a černýho humoru tady jede na plný pecky. Přesně. A proč to všechno dělal? Prý pro vědu. Chce se stát prvním mechanickým šlechtitelem plemen. A otevřít nejlepší zveřimex. Což je v kontextu toho všeho samozřejmě úplně absurdní. Jakože totálně. Je to fascinující pohled do mysli šílence. Od popírání přes ty megalomanský lži až po tenhle údajný vědecký cíl ukazuje to naprostou ztrátu kontaktu s realitou, s etikou, se vším. No a končí to dramaticky. Policajti ho chtějí zatknout. A doktorův poslední rozkaz? Kočkopse, trhej. A tím to končí. Otevřený konec. Takže jsme si prošli celý ten příběh od toho sousedova znepokojení Přes ty doktorovi šílený experimenty a ty jeho, teorie. až po tu finální konfrontaci a odhalení toho jeho díla. Je to fakt temný, ale zároveň absurdně vtipný svým způsobem. Přesně tak. Ta kombinace hororu, černý komedie a toho rapového podání, to je fakt unikátní. No a možná je tady i otázka k zamyšlení, že jo? Co nám tenhle fakt extrémní příběh vlastně říká. Je to jenom šokující výjev, nebo to nějak rezonuje s našima obavama o hranicích vědy, etiky? Nebo prostě o tom, co všechno se může dít za zavřenýma dveřma i v úplně normálním sousedství. Přesně. Jak může takováhle přehnaná, absurdní fikce vlastně komentovat i tu naši skrytou realitu. To je docela zajímavá myšlenka nakonec.